Jmenuji se Ivo Šánc a jsem bývalý starosta Kutné Hory. Sektor životního prostředí, protože jsem vystudoval přírodní vědy, takže k tomu mám blízko. Příroda mě vždycky zajímala. I jako starosta jsem se zabýval dost těmi záležitostmi a to je tak asi ta hlavní motivace, proč se tomu věnuju, a myslím si, že pro budoucnost příštích generací je právě to životní prostředí a stav přírody kolem nás mnohem důležitější než spousta věcí, kterými se teď my nebo politici zabývají. Jo? Takže proto tahle ta priorita. Přijďte v říjnu k volbám a volte starosty a nezávislé. Jsme pevní jak tady ta skála za mnou.